Dneska se budou testovat opravdu velký mašiny a proto jsme tu my dva, dlouhej a širokej. Bystrozrakýho jsme nechali doma, jelikož by se na to nevydrápal. V dnešním redakčním testu se nám sešel etalon třídy Adventure cestovních Endur, motocykl BMW R1250 GS. Proti němu stojí Triumph Tiger 1200 ve verzi GT Pro. Anglický výrobce vloni velmi odvážně překopal svůj příspěvek v kategorii cestovních Endur. Dal tam podstatně sportovější motor, podstatně novější rám, nakopal to celý elektronikou a poslal to konkurovat tady GSu. A my se v dnešním testu podíváme, jestli to opravdu při tom přímém srovnání bude stačit. GSo se nám tady dneska prohání v takové speciální verzi GS Trophy, která je malinko cinknutá víc k adventuru a víc do terénu. Nicméně nám jde o tu podstatu té třídy toho modelu. Obě jsou na 19-kových kolech, obě jsou to 12-stovky, obě kardanky. To hlavní si myslím, že budou reprezentovat dobře. Podíváme se teďka na technické parametry toho našeho GSa. Motor to je stará obnošená Vesta. Známý boxer, kapalinou a olejem chlazený, má objem 1254 kubických centimetrů a výkon má rovných 100 kW při 7750 otáčkách za minutu a newtonmetrů má 143 při 6250 otáčkách za minutu. Já to ještě doplním, tahle poslední verze 1250 má tu krásnou vymyšlenost variabilního časování ventilů. Ten motor díky krotký vačce splní emise, hezky táhne ve spod, vůbec nežere. S tímhle se dá jezdit dlouhodobě, podle mě, za 4,5, za 4. Za 4,5, když by člověk chtěl. No ale pak je tam ta ostřejší vačka, která se připojí tak jako při těch nelegálnějších rychlostech, takže na ní nikdo jako nebude měřit ty emise. Ta pak krásně jako zase osolí to horní pásmo, když se ten motor roztočí, tak řekne jasně, jasně, já jsem uměl spodek, ale točit se budu úplně stejně ochotně. Když se podíváme na motor Triumphu Tigra, tak tam došlo s novou verzí k takové zvláštní situaci, že se zmenšil objem. To je prakticky nevídaná věc. Vždycky se objem navyšuje. Tam to bylo přes 1200, tohle je jenom 1160. Díky těm sportovním genům tam je krásných 150 koní. Krouťák je trošičku menší, 130 Nm oproti 143. A otáčky tady prakticky nemá smysl úplně srovnávat, protože ta vypovídací hodnota tříválce versus dvouválce je v tomhle směru opravdu nulová. Zatímco ten předchozí tříválec zapaloval tak jako pěkně stejnoměrně, měl to prostě na té kružnici zapalování po těch 60 stupních, tak teďka se mu říká T-plane, že se to zapalování srovnalo do tvaru T, kdy se tříválec odpálí pěkně první, druhý, třetí válec, pak má klikovka pauzičku a zase první, druhý, třetí válec. Konstruktorům z Hinkley se podařilo tímhle způsobem nasimulovat takové ten jako chuť a projev dvouválce a současně zase ještě malinko šoupnout ten krouťák a takový ten sitej zátah od spoda zase o nějakých třeba 1000 otáček dolů. Na ten motor je i zajímavý pohled, protože vy tady vidíte triumfácký tříválec a tady je k němu tak jako přiroubovaný najednou těleso kardanu, kdy u sportovních modelů tam je řetěz a klobouk dolů před konstruktéry, že místo řetězu dokážou napasovat takhle povedený a kultivovaný kardan.
Zrovna teda ten kardan, ten je z mýho pohledu teda dost kontroverzní. Uděláš nějakou platformu základní a pak už jenom jednotlivý komponenty doplňuješ, vyměňuješ a tváří se, že jsi udělal nový model. Jako jo? Když to u RK 1250, s tou uděláš 5 nových modelů. Hodně je to vidět na tom kardanu, který, když se na něj podíváte, tak je tam prostě u motoru takovej kryt toho asi hlavního kloubu, který opravdu vypadá, jak kdyby ho tam někdo uměle narouboval. Triumph Tiger je dělaný jako takovej univerzální stroj, který může jezdit vepředu s 21 v té terénnější verzi, anebo v našem případě ve verzi GT s 19, ale aby mohl být takhle univerzální, tak je po každý vzadu 18-palcový kolo. A nejen 18-palcový kolo, ale taky relativně užší 150 pneumatika. Jak je to u Bavoráku? No, u Bavoráku máme takový klasický adventurovský pneumatiky a kola. Kola jsou samozřejmě vyplejtaný, vepředu je 19 a vzadu je klasická 17. Vepředu obouváme pneumatiku širokou 120 mm, což je taková klasika, a vzadu je 170. Takže podstatně macatější než tady u toho Triumfu. Brzdné soustavy jsou taky hodně podobné. Vepředu máme dva radiální čtyřpístky. Ten Triumf je na tom od pohledu o fous lepší, protože má 320 kotouče, kdežto BMW si musí vystačit s 305 kotoučema. Vzadu je to teda zase naopak. Vzadu má GSO dvoupístek brembácký, kdežto Triumf vsadil jenom na jednoduchý jednopístek.